Ináč nie je to fakt zle bez tej snipy pri menšom počte. Ja by hoši chtěl jít podel cesty. Ktorej? Přes Bčko, podel hlavní cesty, takže ne doleva. Ne středem, jak šli oni, ale jakoby přes Bčko, tak abych byl schopen dát maják někde za Bčkový Mkom. Přes Bčko, hej? Takže chci jít jako kdyby přes Bčko, ale ne jako, no, můžeme jít jako přes Bčko, jako tím tunelem, ale tak maximálně levá je Miko, jo, ty. My ostatní můžeme budeme... Můžeme za škodníka? My ostatní půjdeme jako kdyby z boku. A to znamená, Dorfe, no. V první fázi bych chtěl, aby si nás zkusil pokryt jako snipa. Jo, mám, jo. Jo? Dobrož, a pak jako se tlač jako kdyby za náma, co nejvíc ti to půjde. A já jí za cenu vystřídání zbraně. Nezapomeňte smouky. Já cenu, možno by som něco cez uličku Bečkou, ale skoro přes kopec až jenom otravovat, jenom to, ale netlačit se mi. Já se chci dostat jim do boku, do boku dozad. Do pravého boku, jejich levý bok. Jo. Tam nás můžu vystřelat, víš, když tam nabene do uličky. Můžete potvrdit, jo, chlapi. Je live. Už si dával live? Ano, několikrát. Líbe. Kdo tam dělá doprava, doleva? To je do videa. Počkejte, kde je Dorfy? Dorfy, pojď. Ať, Miko, počkej, ať tam jde první Dorf. Dobré. A jde první Dorf. Smouky na střed, jo, chlapi? Soldáta vížu! Už na střeše, na středu, jo? No, někdo mi hodil smouk přímo tady, ty vole. Na ostrovku, jo? Ještě jeden před tebou, Miko, nahoře. Já jsem ho neviděl, co smouk ho viděl, nevadí. On střeje ze zhora, víš? Tak, Maja máme tak, jak jsem chtěl. Nice. Označuju Ačko a jdeme. Živago minus, jo? Jeden skočil na vset. Krásný maják. Mám ho. No tak jdem tlačit asi. Jo. Kurva. Co je? Ze zad, teda z toho. Od Bčka mi střelil. Od Ačka, sorry. Z respu. Ne z respu, od Ačka. Živago. Se nepotřeba, až to skáči tam išel hore. Dva je išli hore. Jeden je příjemkom. Viděl jsem ještě. Pěkně. Oživ a jdeme. Běž tak se běž a tady zůstane. Ameli to dneska. Mají dole maják, jo? Dole v tom přízemí. Plantujem. Počítejte s tím majákem. Roko, píčce od Bčka, jo? Kurva, on zrovna vyšel ze spod. Asi mají maják dole. Vždyť jsem to teď říkal. Budu tam mít lobo. Živý zvýšel. Dobre. Zapínám. Maják minus. Spodek čistý. Pro odrespu. Sekře, jste tam dva s Dorfem. Dorfe, já ti potřebuji napravo už mít. Jdi napravo. Na skrýt. Jdi napravo. Úplně napravo, jdi Dorfe, prosím. Tady už se pohlídáme. Oni už čakají Bčko, hoši. No, však proto tam měl být Dorf. Na Bčko, ale už tam. Ulička, no. Co maják, je nebo není? Není. Maják není, jo? A Amelie na Ačku skočil ze zhora, jo? Na tom kamionu byl. Tak úplně stejná filozofie, jo? Jdem. Amelie minus. Jsem jen maják, takže běhej bez majáku. Tachy nad Bčkem, jo. Deluxe taky. Pozor na jich resp. Ale já jsem levej. Máme jí rovno při plantě. Doučí tam deka. Po
potřebovat jdeš víc jako do boku. Dorfe. Budu no. Maják. Bude, všechno bude. Tachy od spavnu vrchem. Jakého spavnu? Jejich. Plantujem. Jsou tam dva, rovno pijem kume. Pojďte tam. Dobre. Tachy to jeden běží od našeho respu. Náš res. Minus. Tak podej respu budou běhat teda. Majo. Bacha, tak pojď tu. Vypíná. Oni mají maják dolů. Nevypíná. Vypíná. Jedna se nám pomysla zvrchu. Nevypíná. Dobrá práce, Deku. Mám tě zvednout se, ne? Ne, ať mám maják. Ten maják byl dobrý, ne? Živáko nahoře, nad bečkem. Ještě nad bečkem tam zůstal. Chlapi, já potřebuju, chci obsadit ten bunkr, nebo tu stranu bunkru. Maják se mi zničil, jo, podáčkem. Zároveň chci rozebrat tu budku. Taky zůstal naproti beč. No. Amelie střed na kopci. Amelie střed na kopci. Prý nás, pozor. Tak to jste prosrali. No tak, zatím to mají zablokovaný, někdo musí projít. Nemá se na koho spavnout. Už musel jsem zabít komara. Tak, Dorfe, jestli můžeš podpora z toho bunkru? A ten zadek někdo jistí. Tam někdo je vzadu. U nich. Je tam živý. Živa go down. Dobrá. Jeden vím běhá... A. Jednoho mají na úrovni Bčka, takže bych to tlačil teď. Nedá si to, Roko tam leží. Roko tam leží v tom. Mají nad Ačkem nahoře v okně, živága. Amo. Zkuste zničit ten... budovu s... Ano, jde od B. Aj se jeba. A teď zůstanu, běžte do prděny. Běhej od C. Ne. Teď, ze zadu sakra. Vypínám. Kovat jde odsa než za tebu. Všichni jdou k tomu, z obsadu, z naší strany. Amelie se skočil ze shora. Granáty. Pěkně, ještě Amelie tam musí být u toho. Perfekt. Vypíná no. Mám ho. Oči jeden B. Popínám. Od cečka, prava. Od cečka. Jejich pravá, jo? Cečková budova. Dole. Zabrl mě M-komu. Amelie zůstal jenom. Amelie ho mám. Antoine. Slyšel, jak se tady rodí za nama? Mám. To je fakt. Mám je v zadech, naše pravé zadech. Roko je ještě na Ačkovém baráku, první patro. Dobré. Ještě tam je furt na Ačku. Píče, tam byli dva. Běží nahoru na Bčko. Je na Bčkové patře. Mám, Bčkový patře. Mám. Tachy k tomu jde. Zem z Bčka spodem. Pě. Zavím se.
Mám nice. Je. Dobrý. Lekárnu. Kupsi. Tak, teď uvidíme. Teď se bude lámat. Měli maják za plotem směrem naší základně po pravé straně. Dobrý, já bych... Ještě je tachy zadech. Pravé zada, ještě tachy. Chlapi, já bych si představoval, že bychom umístili maják nad bečkovou střechu, jo, teďkom. Zkusme jít přes bečko, přes bečkovou střechu, jako kdybychom se tam chtěli dostat. Živý ústret. Tak je minus. Jo. Dorfe, jak jsi na tom? Jsi na mě? Ne, já jsem hodně do tebe. Jo, takže mají přesně tu střechu. Před Ačkem dole jsou dva, jeden je úplně nahoře na A. Mám tě zvednout? Můžeš, no. Jdou z naší strany, jako. Okay. Ne? Mhm. Je byl za rohom? No byl tam, no on tam vzadu, u tanku, nebo někde před tankama. Jde na tebe. Jo, jeden je před Bčkem dole. Roko až. Taky vám půjde dozad, Bčko. Nejde, minus. Zabil jsem jednoho tady. Pěkně. Mám nohy tam víc, to je páčka. Max se jim zničil, jo? No, náš taky není. Jsem za stěnu. Ty vole, co tady hážeš? Musím dát lepší maják. Sejk se máš vedle sebe? Jsou vzadu na té dole. Dobrý. Dva naživu. Ty budou dole u toho. Plantujem, nikdo tu není. Ty vole. Pacha, Delux tu prechádza po medzi nás. No, to byla píčovina. No to bylo. Ježíš, kolik jich tam je? Hodně. To chce granáty, Joši. Já jsem tam dal spray a nikoho to nezabilo. Myslím si, že si můžeme vzít granáty normální, chlapi. Sjej. Oni nám zničili má. Jo, jdeme od spolu řeci. Mně přišli spodem, že? Je on na kulometu, ten kokos. Minus. Já to nechápu, piča, vole, já s tím kulometem nikoho nezabiju, vole. Já taky ne, nikdy. A on mě zabije, piča. Já taky zabil, buď v klidu. Na dva náboje, vole. Tak oživovali jsme se, jako dobrý. Zkusme přes to, jak jsem říkal, přes to bečkovou střechu. Fuh, no dobré. Fejky, oj. Takže si prtuji. Mám dvoch, predačkom. Ty vole, on je úplně na té střeše nahoře. Sejky, pozor, záda nám ide jeden. Sejky. Úplně na té Ačkové střeše nahoře. Napínám. Amelie tam je. Mám to Amelieho. Ještě tam byl jeden, vypínám. Vypíná. Nevšiml jsem si. The charge on objective alpha has been defused. We need to reset it. Jsme měli převahu. Dva naživu. Vypínám. Bohužel, je tam uvnitř. Delux. Ještě tam je někdo. Sekře, pěkně, sekře. Pěkně, sekře.
A to už jsem neměl třetího. Někde vpravo dole, někde vpravo dole. V rohu. Rychle, Maják nahoře, vpravo dole. Běhá vám z vrchu. Musel jít z respu, aby jsi to... Dva je naživě, pojď se ne. Dorfa, mám tě zvednout? Takže dva jsou ještě u Bčka, to vypadá. Jeden, tachy běží od tanku. Tachy běží od tanku. Kurva. Dva jsem mu toho zabil, ještě vypíná. Tachyho jsem zabil. Ještě vypíná. Leva, on byl po leve. Jediný naživu tam byl, Reko. Všech jsou zapnout. Máme 50 krejka. Aha. Piča vla, já jsem věděl, že tam leží někde. Nevím kde, ale. A on je tam v rohu směrem k ním. Oni mají maják někde. Dva naživu. Jde k tomu, vypíná. No. Great job! We have taken out the pulse objective! Nice. The base is now under our control. Široko hned za bečkem. Vod tebe med paket! Dorfe. No? Chci levou a chci, aby si naskryl tou levou. Vod, med paket, okay. Vezmi! Tak lekárnu prosím někdo. Dostal jsi. Dobrý. Levou, jo, Miko. Všichni levou. A Dorfe jde první. Učekaj, Dorfe, kurva. Utíkej do orfe, utíkej. Necháme ho se rozhlídnout, počkejte. Já nechám ho skřipnout. Miko, nespěchy. Přesně to jsem potřeboval, hoď mi lekárnu. Miko. Necháme ho zase jít. Dorf si to vyčistí. No, ty vole. No, už nedostali. Zvedněte Mika. Za horizontem tam. Mika. Kde jsou? Smoky si zase vemte, jo, chlapi? Budu vám tady do budov, předu bacha. Mám. A milý minus. Dobrně. Napravo se spolupem jdu. Tak jo, mám. Ještě mám jeden smok. Pojďte. A, dostává mě... Vole, na střední budově jeden. Rok nám běží úplně zleva dozad. Na té louce, jak jsme... Ameli prostřední budova. Kurva. Ameli jde od budovy. Mám dolů, co ještě tam jde Ameli, kolem komu. Nice, deky. Deluxe je veliké družstvo, to víte? Plantujem. A, zabili ma. Nemám představu, že budeš... A, živý, oni mají někde maják napravo, bych řekl. Na vody. Chodí dost zprava. A chodí nám dozad, zprava doleva. To je hovado, jak mě mohl dostat.
Ze zad. Střed záda. Ropa je dole. Mezi kontejnery. Jdu nám po majáku, je na schodech, na té budově. Čekaj plantovat, jdi. Hodně smok. Tady byl Roko, jo? Tam jak jsem... Teď máme maják. Mají u vody, mají... Jdou od vody. Z našich zad. Urobím tu pojistku hore, hej? Vypíná. Teď vypíná. Nevypíná, dobrý. Minus... Čistý, kdo tam je. Jsou na tom, no. A věží. Já věží, jsem já hore. Sene, to byla zvedačka týždňa. To je pravda. No. Ano. Tak, Sene, za to si můžeme jít zapalit, ne? Co? 5 minut přestávka, levíc ani tuk. Jo, to jsem tu skôr v pohodě.